Tak, vítejte zpátky, my máme tady před sebou to avizované utkání o třetí místo. No a kdo nás tady čeká? Dvě velké legendy, Marioso proti Lakimu. Asi za normálních okolností, myslím si, že i hodně často bychom tohle utkání viděli třeba jako finále klidně, ale bohužel oběma borcům se ta semifinále nepovedla a dnes se tedy uvidíme pouze v uvozovkách o třetí místo, ale i tak si myslím, že za prvé je tam pořád nějaká ta finanční odměna, jsou tam ty body do toho MČR, no a samozřejmě pořád třetí místo, je to medaile a i když zrovna Lucky i Mario jsou takový profíci, že oni většinou berou jenom tu výhru a na druhou stranu občas se s tím taky musí spokojit. Je pravdou, že už před samotným začátkem turnaje jsme zmiňovali, že to obsazení je extrémně našlapané a není se tak čemu divit, že právě tato dvě velká jména máme možnost sledovat v uvozovkách už v tom souboji o třetí místo, ale rozhodně i tenhle zápas by mohl být více než zajímavým a přeci jen na konci dne asi minimálně nám, tedy komentátorům a divákům, jde hlavně o to, aby to byla krásná podívaná, přeci jen stále je to nějaká ta hra a hra, tou bychom se měli zejména bavit. Je to, jak říkáš, tak doufám, že nás oba borci pobaví touhle hrou a že tady uvidíme kvalitní utkání o třetí místo, protože přesně ještě, jak jsem jednou říkal, tak i tady se stále hraje o prize money, o nějaké ty peníze, takže oba borci mají o co hrát. A bohužel ten poražený z tohoto duelu si neodnese právě ani korunu, jak se říká, takže si myslím, že ten rozdíl mezi tím třetím a čtvrtým místem teoreticky může být ještě větší než mezi prvním a druhým, protože tam si oba borci aspoň něco odnesou, ale poražený z tohoto duelu, nechci říct, že byl dneska zbytečně, to rozhodně ne, ale prostě pojede domů za svoje. Prostě pojede domů za svoje. A jediný, co mu zbyde, tak jsou body do toho závěrečného turnaje MČR, což rozhodně i to je to, proč tady dneska borci hrajou. 11. minuta nám tedy teďkon skončila a s tím jsme neviděli nějakou větší šanci ani na jedné straně. Cristiano Ronaldo teď už na straně Mariosa. Toho vidíme samozřejmě v těch zelenobílých drezech, které připomínají drezy Entropiku. A na druhé straně Lucky v těch klasických plzeňských drezech. Kylian Mbappé, drezu Luckyho, Cristiano Ronaldo. To je ta útočná dvojice, tohle byla velice pěkná přihrávka, ale tady o tom offsideu rozhodně nemohl být pochyb, ne jako v tom minulém utkání. Tady právě už několikrát nezmiňovaný brazilský stoper Lucio. Karta z řady Heroes, která je opravdu využívána velice často. Mohamed Salah, Ronaldo, tohle byla velká šance, ale skvělý zákrok golmana. Teď nevím, jestli tam má Lucky Donnarumu, nebo kdo to je. Měl by to být Donnarumma. To by Donnarumma. Uvidíme Trivelu? Neuvidíme. No, možná teď Mbappé, šikovně si tam obhodil alespoň prvního sobeku, ale nakonec se míč dostal k Perišičovi. Walker Mbappé nabíhá mu tam šikovně, jeden z jeho spoluhráčů dopředu nakonec, ale přeci jen rozhodl vyslat dopředu Perišiče. Ten nahrává zpět za 16 kole, Mbappé v dobré příležitosti, ale šance končí brankou. Lucky tak jde v 22. minutě do vedení po velmi šikovné souhře. A my to teď tady můžeme sledovat dokonce přes šlapovačka, o kterou se tam Mbappé postaral tak, aby ještě zmátl hlavy soupeřů a nakonec přeci jen dokázal rozvolnit síť za zády Mariosova golmana a hned takhle docela brzy jde Lucky do vedení. No, tady musím trošku říct, že si myslím, že ta branka vůbec nemusela padnout, protože Mario se tam výborně hýbal golmanem na tu stranu, kam Lucky střílel a přišlo mi to, že to golmanovi tak nějak jako propadlo vedle rukou, že opravdu to nebylo tak, že by na ten balon nedosáhl. A i Mario se právě potom kroutil hlavou, protože bylo to vidět, že skvěle hýbal. Ale bohužel nedohýbal. Nedohýbal. Hra se rozhodla, že tohle to bude branka. A Lucky tady ve vedení 1-0, ale Mario se tady může hnedka přijít s nějakou odpovědí, ale rozhodně v těchto minutách se to nestane. Fofana. Lucky už opět jde do dalšího útoku a jde se pokusit navýšit ten náskok na dvoubrankový Kyle Walker.
Perišič, tohle je pěkný pás a je to 2-0. David Ginola, já jsem právě trošičku se zastavil, protože jsem si říkal, že to nebyl znova offside. A nakonec tohle offsideové postavení nebylo, no a Laky se ujímá. Ve 30. minutě vedení 2-0 a to je to, o čem jsem právě mluvil. No tak teď nezávidím Máriovi, protože dotahovat, co si budem, vždycky není příjemný. Ale zase až tak takový strach bych o Máriosa neměl. On je taky velice kvalitní hráč dopředu a myslím si, že nějaký ty šance si ještě vytvořit rozhodně dokáže a času k tomu má spoustu. No a teď třeba možná jedna z nich přijde. Tohle je právě R9, ale ten se tam neprosadil přes jednoho ze stoperů. No a Laky opět může dopředu. Tak je vidět, že možná Laky je tak trošku zdravě naštvaný po té porážce s Mrkým v tom semifinále a vlítnul tady na Máriosa opravdu jako uragán a také se mu povedlo proměnit ty dvě branky. Co je důležité, tak nutno podotknout, že na rozdíl od toho zápasu s Mrkým, tak tady se povedlo Laky mu získat ten začátek zápasu, tím dostane i nějaký klid na svůj ovladač, na kopačky jednotlivých hráčů. Mariosa by se ale mohl klidně rychle postarat, alespoň o nějakou tu dramatizaci utkání. Stále jsme teprve v 41. minutě a i přesto, že do šatny už to asi gol nebude, tak stále bude mít minimálně jeden poločas na to, aby zde kosmeticky upravil toto skóre a zejména pak tam je k dispozici ten druhý zápas, ve kterém to klidně může celé otočit. Už jsme zde byli svědky vlastně otočky z 0-3 na 6-3, takže proč by tady to Mariosa nemohl zvládnout i přesto, že hraje proti tak zkušenému Kanadýnovi, jako je právě Laky. Je to, jak říkáš, ve FIFA opravdu je možný všechno. Uvidíme, co tady, David Ginola na Mbappého a je to 3-0. No, tak tohle nevypadá pro Mariosa vůbec dobře. Je tady trošičku už konečně vidět i na Lakim ten úsměv, který mu samozřejmě opadl při té porážce z toho semifinále. No a tady máme konec prvního poločasu a tady zatím jednoznačná záležitost. 3-0, to už je docela pěkný náskok pro plzeňského reprezentanta. No, když jsme zde hovořili o tom, že právě Mariosa by potřeboval tam dát nějaký ten gól do šatny, tak se nic takového nestalo a naopak ta branka přišla z druhé strany a výsledek 0-3 po té první půli určitě není úplně pozitivní pro tohoto reprezentanta Entropiku. Ale stále má před sebou nejenom těch 45 minut druhé půle, ale jak už jsem zmiňoval, další 90 minutovka, ve které se klidně všechno může otočit. A teď si Mariosa ideálně potřebuje připravit nějakou tu úrodnou půdu i pro ten druhý zápas. Ne, že by nezvládl otočit takovýto stav, ale bude to mít více než složité. No a co je tady samozřejmě taky problém, je ten, že Mariosa rozhodně potřebuje přidat ty branky, ale hlavně taky musí koukat a na to, aby už další neinkasoval, protože rozdíl 4 gólů, to už je opravdu hodně. A navíc, když si uvědomí, že hraje proti právě Lakimu, tak tomu, jak se říká, na náladě rozhodně nepřidá. Yaya Touré. Seko Fofana opět Yaya Touré u balónu a přijde asi přihrávka na Ginolu, je to tak, ten se tam nabízel perfektně volný na tom křídle, ale Ginola nakonec musel stáhnout celý ten útok dozadu a také se tak sakra, teď nám tady zase vypadl trochu obraz, takže opět se omlouváme za technické problémy, ale nevidíme, co se děje, už jsme zpátky a vidíme to, že Cristiano Ronaldo tam nabíhá do šance s Lakim. Bo spíš naopak, teďko mě rozhodila ta televize, Laky nabíhá do šance s Cristianem Ronaldem samozřejmě. No a rohový kop. Vidíme, jestli Laky bude zahrávat nakrátko, ale vypadá to, že ne. Vypadá to, že to nakonec bude centr před bránu, také se tak stalo, ale pro Lakyho neuspěl. No a dopředu už může Mariosa. Yaya Touré, tohle je pěkná šance, ale ne. Tady možná mohl klidně přijít lob, ale je vidět, že Mario úplně asi není v tom nejlepším rozpoložení, protože tyhle šance by se měly proměňovat víc v klidu.
A tohle Mario neudělal úplně ideálně. Na druhou stranu šikovný výběh Donnarummy, který tam přišel, který opravdu vytvořil jakýsi tlak na zakončujícího hráče. Na začátku akce jsem si říkal, že to znovu mohlo být drobně hraniční, a Tures ale očividně vlezl ještě do té ideální pozice. Nakonec ale ani z téhle příležitosti branka pro Mariosa nepadla a Lucky tak zatím v tom souboji o bronzovou medaili je tím, který vede poměru 3-0. Uvidíme, co jeho akci na již začátku je Kyle Walker. Aktuálně posouvá na Jutureho Mbappé. Tohle je dobrá průnikovka na Cristiana Ronaldo a tady jen tak tak se povedlo Mariovi Golmanovi ještě to vyrazit do zámezí, ale další nebezpečná jedovka, kterou tam teď Lucky vymyslel. Uvidíme, co Mbappé, jeho šajtlička a další tygřísko, který tam byl potřeba ke zneškodnění tohoto pokusu a i přesto, že tam Lucio dobíhal, tak už tam nebyl úplně v té ideální pozici a nakonec právě on byl tím hráčem, který vyslal míč mimo hrací plochu. Uvidíme, co případný protiútok Mariosa. Ne, tady je vždycky zatím Lucky nějaký ten jeden, dva kroky napřed. Ideálně je schopen vystihnout jednotlivé přihrávky a zatím se Mariovi úplně nedaří dostat do nějaké ideální kombinace. No a také ten čas mu samozřejmě ubývá. Rychleji a rychleji. Už máme skoro 70. minutu a stále je to o tři branky. Navíc Lucky teď v držení balónu. Perišič, Kylian Mbappé, zkouší pasem za obranu najít Cristiana Ronaldo, ale tam si s tím poradil Theo Hernandez a Lucio už vyváží pomalu balón dopředu Kyle Walker. No, Walker nemá úplně komu, Virgil přetahuje balón úplně na druhou stranu, tam je právě opět znovu Theo Hernandez. Yaya Touré, opět na druhou stranu na Walkera, ale je to hodně takové statické teď z pohledu Mária. Je vidět, že to tam má výborně Lucky sformované a ten už také peláší dopředu, ale přichází o balón a Mário může založit další. Nebude to úplně protiútok, ale bude to spíš postupný útok. No pozor, tady už to vypadlo, že by se R9 ještě mohl dostat k balónu. Nakonec se přeci jen prodribluje. Ještě do nějaké té možnosti, no, Mbappé, ale to nebyl úplně ideální finish. Tam teď i sám Lucky i Mario oba se smějou. A tohle, nevím, co se tam stalo úplně, asi. No, to vypadalo, jako kdyby to trefil úplně na tu nejhorší možnou kombinaci, na to červené, které tam zasvítilo. A bylo vidět, jako by tam Mbappé mu poskočil vlastně balón ještě předtím, než byl schopen napřáhnout zprvé. Ale i takové situace se samozřejmě ve FIFA stávají. Tady průniková přihrávka, která však nenašla svého adresáta, byla až příliš dlouhá. A tady už to vypadá, že Lucky to bude chtít dohrát za toho ideálního stavu 3-0. A Mariosa čeká v té druhé 90. minutovce pořád na šichta. No, pokud to tedy skončí takhle 3-0, no ale možná ne. Možná ne, protože tady přichází čtvrtá branka a tohle je trošku i pro Mario se už kruté, protože viděli jsme tam, že tam Mario ty šance měl a teď si myslím, že 4-0 je trošku nespravedlivý. Na druhou stranu prostě Lucky hraje skvěle, proměňuje ty šance a o tom to vlastně ve výsledku je, takže 4-0, no tohle bude už neskutečně těžký. Tohle bude neskutečně těžký pro Mariosa do té odvety. Nedej bože, pokud se třeba teď Lucky mu ještě podaří vstřelit jednu branku. Ale k tomu je zatím ještě celkem daleko. Yaya Touré, Joao Cancelo. No, tady si možná Lucky mohl ten balon podržet trochu déle. Dává ještě Mariovi šanci k jednomu protiútoku a tohle bylo offside. Tohle bylo offside na Kyliana Mbappého. Lucky tedy bude moc rozehrávat. Cancelo na Yaya Tourého, Ginola, Perišič, ale také. Ale je příliš přetažená. Bohužel, tam se Lucky mu nepovedla. Taková ta klasická vyměňovačka mezi jednotlivými hráči. Ale když se tak nad tím zamyslím, tohle bylo nepříjemné podkopnutí.
Tady ještě před samotným koncem toho prvního zápasu se tam solidně proletěl jeden z obránců Mariosa. Teď ještě případná příležitost Moussala, který tam krouží kolem té šestnáctky, no tak sudí už se to rozhodlo spískat. Možná kdyby tam přišel pohyb směrem k brance, tak ještě nechá přeci jen Mariosa alespoň vystřelit, ale tahle otočka už ji přesvědčila o tom, že dále v tomhle zápase pokračovat nebudeme. Minimálně co se prvních cca 90 minut hry týče. No a zatím solidní průběh pro Lakyho, výsledek 4-0. Abych doplnil tu myšlenku, tak ono opravdu, jestli někoho v zápase o to třetí místo potkat nechceš, tak je to právě Laky, protože už takhle bojuješ, abys vůbec byl na bedně a potkáš proti sobě vlastně možná toho nejvýraznějšího favorita. To souhlasím rozhodně a tady uvidíme taky samozřejmě, jak Laky prokáže právě ty své zkušenosti v tom udržet ten čtyřgólový náskok. A bude to mít Mario opravdu neskutečně těžký, to se asi nemusíme vůbec o tom bavit. Na druhou stranu viděli jsme tady dneska otočku Mrkyho proti Drmimu, který prohrával o 3 góly. Tady je to o 4, na druhou stranu Mrky to nakonec dal na 6 gólů ve svůj prospěch, takže na druhou stranu, kdyby se to samé povedlo Mariovi, tak ještě postoupí, ale při vší úctě Lucky není Drmy. A myslím si, že tady se opravdu projeví ty zkušenosti plzeňského reprezentanta, ale nepředbíhejme, my se jdeme tedy pomalinku už přemístit do toho odvetného utkání. Vidíme, že Mario si vzal tmavé dresy, takže zkusil trošku něco jiného místo těch bílozelených. Ale přeci jen také barvy Entropiku. Ostatně ty máš také na sobě černou tepláky. Je to tak. To by bylo, kdyby třeba golman měl tepláky, tak byste vlastně byli takový bratři v teplácích. Bratři v teplákách, no, tak golmani tam asi mají nějaký, ne? Nějaký takový tepláčky. Nebo když by tam chytali třeba v džínách, to by bylo dobrý. No ale pozor, tady že by? Ne. Ani změna dresu zatím Máriovi nepomáhá trošičku ke štěstí a to byla taky velice zajímavá šance. Jaja Touré. Lucio balónu, stále Touré, no, tady opět R9, ale neprostrčil tu nahrávku na Kyliana Mbappého, nebo kdo to tam byl. No a na druhé straně už opět Lucky u balónu Fofana. Cancelo na Fofanu. Lucky teď hraje hodně kombinační hru, naopak je to Marioso, který se bude muset ještě o to více tlačit do branky soupeře. Musíme připomenout, že tady ztrácí o čtyři branky a pozor ještě, aby z tohohle Lucky něco nevykřesal. Nakonec přeci jen to bude ale rozehrávka od brány Mariosa, takže tam se Lucky nedostal do žádného ideálního zakončení. Dobrá práce obránce, který tam byl schopen vyblokovat celou tu situaci a ideálně vykrokoval jednoho z těch útočících hráčů, právě Mbappé, tuším, že byl na tom balóně. Uvidíme, co tady je a Touré, ten se tam sice točí jako dětská káča, ale jeho přehrávka nebude mít úplně ideálních parametrů, minimálně té, co se směrem dopředu týče. Proto tak zvolil kombinaci s defenzivními řadami, ale ani ten nákop směrem na Kyla Walkera nebyl úplně tím ideálním. A naopak u míče se tak znovu nachází Lucky, tohle byla šikovná průnikovka, tam se pocitlo jeden z hráčů opravdu u odhalené ulice a Touré tam dokáže teď stejně tak najít i Perišiče. Kamžitá vracečka, Fofana, velmi rychlé vyměňování balonu v podání Luckyho, Mbappé, teď se tam možná bude snažit najít některého ze svých spoluhráčů, Ronaldo je z toho gól. Takže v rámci druhého zápasu Lucky půjde do vedení a v tuhle chvíli už je to v celkovém součtu hned 5-0. No 5-0, to už je, to už zavání trošku kanonádou a nevím teď asi v tom aktuálním rozpoložení obou hráčů, co by se muselo stát, aby tady Mario ještě zvítězil v tom dvojutkání, protože Lucky hraje úplně lehce, s přehledem a ani teď se bohužel Mariovi nedaří projít do té zahuštěné obrany a opět Fofana výborně pozičně si tam nachází balon, předává na Ginolu a Ginola už vysílá dopředu Cristiana Ronalda, ale ten musí bohužel tu akci trošku pozdržet. João Cancelo, jeho portugalský
spoluhráč z reprezentace. No a tady máme Kyla Walkera, také opravdu jednou z těch nejlepších pravých obránců ve FIFA. Na druhé straně už opět reprezentant Entropiku Theo Hernandez. No, sála to pěkná přihrávka, hlavička, ale na R9 to neproputovalo. Z druhé strany to tak teď zkusí Geniola. Zatím se točí na balónu, ne a ne tam najít nějakou tu ideální přihrávku dopředu, a tak radši i sám Laky přenese hru na druhou stranu hřiště. Jajature. Je vidět, že opravdu hráči na straně Mariosa teď aktivně dostupují každou tu jednu přihrávku každého hráče, který je o něco déle u balónu. Teď navíc velmi dobré vystížení přihrávky právě kvůli tomu skluzu. Walker, Neymar, tam si dobře nabíhá R9, ten by mohl teď využít své agility. Nakonec ale přeci jen odstaven od balónu a obrovská příležitost tak nekončí vole, minimálně prozatím Salah. Jeho pokus tady teď tou šajtlí taktéž protáhl pouze do Narumu, ale nic extrémního, to by zvládli v těch džínách. To asi jo, tohle, to nebylo nic těžkého, ale tam při té šanci bylo vidět, že opravdu Mario úplně není ve své kůži a to zakončení s R9 nebylo ideální. Mario tam zkoušel ještě nějakou kličku a myslím si, že kdyby byl trošku víc v pohodě, že by tu šanci rozhodně vyřešil lépe, ale tady se mu zatím vůbec nedaří. 35. minuta, rozdíl 5 branek a Lucky kontroluje úplně v pohodě tu hru a zatím není asi pochyb o tom, kdo si tady odnese to třetí místo. Perišič, krásná zpětná přihrávka na Ginolu. Ten se tam dobře otočil, pořád drží míč ve hře, Fofana. Ale stále ne, a ne se tam dostat, střela až teď Cristiano Ronaldo. Ale Maňán pořád úspěšný, co se týče minimálně těch posledních několika minut. I přesto je to Lucky, který se prosadil i v rámci toho prvního poločasu zde, v tom druhém zápase. Na druhou stranu už to vypadalo, že může jít dopředu Neymar, ale znovu ta kombinace byla zachycena. Opět u míče Ronaldo, Perišič teď dobré v palebné pozici, ale přeci jen se tam nedokázal proháčkovat úplně k tomu zakončení. Walker zkusí si to možná trošku vyměnit s Neymarem, teď R9, ale nepříjemně odstaven od balónu. No tak kdyby tady byla pravdu nějaká možnost potyčky, tak zrovna tady po tomhle zákroku bych se tomu vůbec nedivil, minimálně třeba na úrovni nějakého okresního přeboru. Ale tady samozřejmě hráči pokračují v kombinaci. No a poslední minutka toho prvního poločasu, kde se minimálně na straně Lakyho asi to vypadá už nic nestane a Mario bude mít ještě šanci zkusit snížit. Tohle by mělo být šance pro R9, tohle musí Ronaldo proměnit. Je to tak. R9 proměňuje v poslední minutě prvního poločasu, snižuje to celkové skóre na 1-5, respektive tenhle zápas je tedy vyrovnán 1-1, ale bohužel díky tomu čtyřgólovému schodku z toho prvního utkání je to tedy stále 5-1. No a trošku vykřesená naděje pro Mariosa, ale myslím si, že je to pořád málo. Myslím, že Mario by musel teďkon vstřelit v prvních 15-20 minutách aspoň 2 branky, aby jsme tady mohli hovořit o nějakém comebacku. No, uvidíme. Rozhodně šanci tady má. No co teď? R9 na přední tyč a pozor! No, ale Mario se zatím ani nějak úplně extra neraduje, protože ví, že sice ty góly přišly hodně rychle slepený, ale ten 3gólový rozdíl tam pořád je a bude to stále hrozně těžké. Opravdu byl by to dost možná jeden z těch historických momentů, kdyby jsme během takto v uvozovkách krátkého turnaje, tady co se týče samotného toho vyrukolení v Brně, sledovali 2 ohromné comebacky v rámci toho druhého poločasu. Ale tady to Mariosa stále bude mít více než složité, navíc si Lucky aktivně kombinuje, Mbappé si teď tam nabral na záda jednoho ze svých soupeřů, ale i přesto dokázal míč udržet na svých kopačkách, teď Fofana, šikovné posunutí na Ronalda, ten si tam teď dával drobný přednost jedním ze svých spoluhráčů a i díky tomu tak Mariosova obrana měla dostatek času proti tomu vystoupit. Teď zase z druhé strany neúplně ideální pas za defenzivní šiky právě Lakyho týmu. Van Dijk přenáší
na levého beka Kancela a tady zatím, no už jsem chtěl říct, že Laky bude chtít kombinovat někde na středu hřiště, ale záhy o ten míč přišel a naopak znovu na druhé straně R9, teď ale v offsideovém postavení. Tohle bohužel Máriovi už nevyšlo, ale rozhodně sympatický pokus. Ono mu ani nic moc koukám jinýho nezbývá chvílema, než to dávat takhle za obranu, protože Laky to tam má samozřejmě výborně zatažené tu obranu a nechce tam vůbec Mária pouštět nějakou kombinační hrou, takže tohle jsou tak nějak skoro jediné šance, do kterých se Mário může dostat a dvakrát se mu to povedlo. No a může opět rozjíždět další akci. Teo Hernandez na levé straně. No a je to tady znovu. Tohle vypadalo, že bylo asi... A to bylo co? To bylo co? Mario asi sám netuší, co se teď stalo. A to už je podruhé, kdy Mario se kompletně, jak se říká, zařízla střela. Už to bylo v tom prvním zápase, nebo teď nevím, jestli to bylo v prvním poločase toho druhého utkání, kdy tam tajmoval, vypadalo to, že tajmoval na červenou a byla z toho taková žblabuňka. A teď jsme viděli další totální selhání. No a tady to je obrovská šance, ale výborně Majňan ještě drží teoretické naděje Mariosa na třeba vyrovnání v tomto utkání, ale zatím Laky opět aktivnějším, tam teď on výborně kombinuje s Ginolou, teď trošičku takový i funny pád, máme tady opět menší technické problémy. Tohle moc funny pád není, ale... Tohle nebyl moc funny pád. Věřme, že co nejdřív se vrhneme zpátky do akce, zatím to vypadá, že hráči... No vy tam můžete vidět trošku na tom Mariosově monitoru, co se tam trochu děje, tak teď to bude rohový kop, ne, tak je to out, ale viděl jsem, že to je tady takhle někde kousek u toho, u rohu. No, Laky se tam úplně netvářil, možná nějaké takové ty typické FIFA odrazy, které jej teď nechali na holičkách, ale Mariosa teď má možnost každopádně okupovat 16 soupeře. Hernandez, ale jeho pas byl vystižen Mbappem. Ronaldo, no možná v tom reálném fotbalu by to tady teď zkusil na solíčko přes celé hřiště. Tady Laky radši zvolil kombinaci se svými spoluhráči a i s těmi ostatními středopolaři jeho týmu. Walker, Rišič, teď dobrá naťukačka, Jai Turého, Ginola, Ronaldo a je z toho gól! A tohle může být opravdu ten poslední hřebíček, který tady Lakyho posadí na ten stupínek. Sice nejnižší, ale i tak to může zajistit nejen tu bronzovou medaili, ale samozřejmě i něco z toho malého prize poolu. A samozřejmě i o něco pestřejší přísun těch konečných MCR bodů. No, já si dokonce troufám říct, že to asi ten hřebíček do té Mariovo, jak se říká, rakve bude, protože 15 in-game minut, 4 branky, tady se rozhodně už comeback konat nebude. Laky si to navíc bude rozhodně držet a i kdyby Mario dal jednu, dvě branky, tak tady už není šance na to, že by Mario to utkání srovnal, toho času prostě už není dostatek a Laky se tady určitě stane tedy dnešním bronzovým hráčem, ale my se samozřejmě pojďme ještě podívat na to dohrání tohoto zápasu, protože Mario určitě to nebude ještě vzdávat, zkusí minimálně aspoň skorigovat to skóre, když asi on sám tuší, že tady už to prostě na tu bronzovou medaili dneska nebude. No, teď ještě dobré vystihnutí toho dlouhého pasu, nakonec ale přeci jen. Mariosa bude muset doufat nějaké to pokročilé útočné tažení. R9 bude nakonec předávat na Mbappého, jeho střela ale nepříjemně zblokována. Takový blok opravdu by v tom reálném fotbale patřil mezi hodně nepříjemné a hra by se musela přerušovat, tady ale se stále pokračuje. Ginola, který předstihl R9 v tom souboji a dokonce ho šikovně udržel i na svých zádech. Cancelo tak může poslat na Fofanu. Ten to vrací na portugalského levého beka. Teď navíc jen tak se míč dostal i ke Kylu Walkerovi. Posouvá na Perišiče. Výborné vyslání Kylena Mbappého, ale Lucio je znovu na místě. Tak hráč, na kterém Seron stavěl, tak teď ale vyrobil hrubku.
Cristiano Ronaldo v 88. minutě zvyšuje na 3-2 a v tom možná fotbalovém provedení tak ucvikl i poslední možný kolíček z kopaček hráčů Mariosa. No, bohužel tady chyba tak nějak podtrhla ten celý výkon a celý ten dvojzápas. Konečné skóre 7-2 je docela dost velký rozdíl a my jsme asi nečekali, že tady bude rozdíl 5 branek. Opravdu jsme to typovali, že to bude hodně těsné a tady vidíme, že každý zápas je jiný. Zápas nám tady končí, vidíme, že oba borci to berou tak nějak sportovně, i Mario se směje, takže takhle by to mělo vypadat. Lucky tedy končí nakonec na třetí pozici a odnáší si aspoň tedy finanční odměnu v podobě 5 000 korun, takže na nějaký ty plenky pro malýho zase bude. Tak možná aspoň něco. Tam měl o tu 20 víc, ale tak samozřejmě je lepší nežli nic. A i z toho se tady může tedy Lucky radovat, stejně tak, jak z těch avizovaných MČR bodů. Stejně tak i vy, pokud skončíte na tom třetím místě v rámci naší Twitch soutěže, tak si můžete odnést nějaké ty ceny, které tady aktuálně máme. A právě za třetí místo je to, kromě právě fotbalového dresu, i 5900 FIFA pointů. A to už také je poměrně solidní částka. Rozhodně, rozhodně. Takže zapojte se všichni v chatu. Hashtag Hyundai a můžete vyhrát tyhle krásné ceny. No, nám tedy opět, ještě připomeneme, zápas skončil. Třetí tedy skončil dnes Lucky z týmu Plzeň. Na tom čtvrtém nepopulárním bramborovém místě se umístil Mariosso z týmu Entropic. No a kdo bude tedy dnešním vítězem, to se dozvíme za chviličku. Finále Seron Mrky již za pár minut. My si dáme teď opět chviličku reklamní pauzu, potom rychlé rozhovory a jdeme na samotné finále. Co pro vás svět znamená? Najděte, co vás žene vpřed. V co máte víru? Uvnitř se skrývá to nejlepší, ale záleží i na detailech. Už ani krok zpět. Síla pro váš svět. IONIQ 5. Čistě elektrický. Kdysi dávno superpočítač navrhl perfektně tvarovaný chips Pringles. Věděl, že jednoho dne si hráči nebudou chtít špinit ruce, aby zůstali ve hře. To byl zásah. Pringles. Mind popping. Co pro vás svět znamená? Najděte, co vás žene vpřed. V co máte víru? Uvnitř se skrývá to nejlepší, ale záleží i na detailech. Už ani krok zpět. Síla pro váš svět. IONIQ 5. Čistě elektrický. Kdysi dávno superpočítač navrhl perfektně tvarovaný chips Pringles. Věděl, že jednoho dne si hráči nebudou chtít špinit ruce, aby zůstali ve hře. To byl zásah. Pringles. Mind popping. Už bych potřeboval nový monitor. No, to je ono. To je super. Takhle to má vypadat.
Herné kreslo je trónom každého správneho hráča. Davis Krem, masívny podsedák s nosnosťou 150 kg, 4 opierkami a nastaviteľnou bedernou podporou. To správne pre každého hráča na dlhé hodiny hrania za počítačom. Davis.com, tvoja herná výhoda. Na portále playzone.cz jsme společně s partnery Dell a Alienware spustili podporu nejrůznějších herních komunit. A tak si téměř každý den můžete přijít zahrát turnaje o peněžní výhry. Čekají na vás soutěže ve hrách jako CSGO, Teamfight Tactics, Rocket League a další. Tak na co čekáš? Přijď na playzone.cz a vyhrávej parádní ceny. To nejlepší CSko míří opět na brněnské výstaviště. V rámci Halftime Show navíc vystoupí Rytmus, Mike Spirit, Paulie Garant a Kenny Ruff. Tuhle si ty ani tví kámoši nemůžete nechat ujít. Více informací a lístky k dostání na mcr.gg. Tak my už jsme zpátky tady na stage. Máme za sebou utkání o třetí místo. Nakonec tedy vyhrál Lucky. Prej 7-2, já to neviděl, se přiznám. Byl jsem se najíst. Tak Mario, co se tam dělo v tom zápase? Můžeš mi to přiblížit jako divákovi, který ten zápas neviděl? Tak dostal jsem dva rychlý góly a odešel jsem. Není motivace. A kam jsi šel teda? Teď jedu domů za chvíli. Lucky, jak je možný, že zápas takhle dvou vyrovnaných hráčů skončí 7-2, myslím, že to bylo tím, že Mario fakt neměl tu motivaci třeba, nebo jak se to může stát? Ne, tak mě se podařili dát ty dva rychlý góly a to si myslím, že rozhodlo a Mario se pak nedařilo vůbec nic. To, co se divili vlastně z toho komentátoři, tak tam natajmoval na červenou, pak místo šajtle mu to dá patičku a to už bylo takový jako, taková tečka za vším si myslím. Je taková otázka na tatínka, na co použiješ 5 000 korun? No mě to nepůjde. No asi jak říkali komentáři na plenky, no. Aspoň na 2 měsíce. Tak Mario, co ty bys si spořídil za bůra takhle? To jo, nevím. Já jsem mu to právě takhle nechal, on to potřebuje víc než já teď. Takže tak, no. Tak to je férový. Chlapci, já vám děkuju, my jsme dneska už rozhovoru dělali několik. Vám samozřejmě děkujeme, že se díváte a zůstaňte s námi, protože za malou chvíli nás čeká grand finále mezi Seronem a Mrkim, tak zůstaňte s náma.